Ahoj, já jsem Jirka z Pitlandu. Ahoj, já jsem Jirka z Pitlandu. Dneska pro vás máme další díl. Byl tady Tomáš Jarkovský. Tomáš je z autoškoly Jarkovský, která je v Dobrušce. A jsme absolutně u vytržení z toho, jakou jsem přinesl energii. Je to další člověk, možná už to nebude asi náhoda, ale je to další člověk, který s náma sdílí vášeň na jedné stopě. Což je skvělý, když tady máte někoho, kdo o tom tak nadšeně a zapáleně mluví jako my sami. A kromě jiného nám přines informaci, že v Dobrušce je největší počet absolventů autoškoly na motorku na 100 000 obyvatel. Takže to gratulujeme. Není pochyb o tom, že to je jeho zásluha, protože když jsme se povídali o tom, co všechno má připravený jako program po absolvování autoškoly, tak je to úplně neskutečný, jakou tvoří komunitu. No a protože během dílu si Tomáš jako skromný chlapec z vesnice neudělal žádný promo, tak já musím říct, že pokud je někdo z vás, kdo ještě nemá řidičák a je z východních Čech, a nebo mu nevadí cestovat do Dobrušky, tak určitě neváhejte se poptat u autoškoly k němu. Doporučujeme. Je to skvělý zážitek. Webovky má asjarkovsky.cz a má sociální sítě, funguje na nich. A ještě je zajímavý, že tenhle projekt autoškoly je vlastně rodinná firma, kterou on převzal po tatínkovi, který už před revolucí učil lidi jezdit v autě a na motorce a Tomáš to převzal. Takže to je dlouholetý zkušenosti s vedením autoškoly. No nic, tak já jenom připomenu, dotazy posílejte na info@pitland.cz, sledujte nás na Facebooku, přihlašte se do naší fanklubové skupiny na Facebooku, sledujte náš Instagram a no a to nejdůležitější, pokud souzníte s tím, co my tady povídáme, tak to prosím sdílejte dál. A užijte si tenhle díl. Ahoj Tome, vítáme tě u nás. Ahoj, zdravím všechny. Já prozradím, že jsi k nám přijel z Dobrušky. Správně. To je krásné podhůří Orlických hor. Máme to k vám 150 km, užil jsem si dálnici a už jsem rád, že jsem tady. A jsou to ještě Čechy? Jo, určitě, východní Čechy. Tak je to dobrý. Není to Slezsko nebo Morava nebo ne, nebo nějaký jiný stát takový. Ty, až mi někdo z Moravy rozbije hubu, tak budu vědět za co. Musíme opatrně, no, s těma vtipama. No, Tomáš za náma dorazil z jednoho důvodu. Protože má autoškolu. Autoškola Jarkovský. Autoškola z Dobrušky. Tak, tak. A jsem úplně rozsekaný z toho, když jsi říkal, kolik jsi měl za minulý rok žáků. No, to číslo není jak tragický, jako bylo to skoro 90 lidí, který jsme nestihli všechny odzkoušet, protože na podzim do toho hodil vidle covid trošku. Ale nicméně to byla to jízda, no, loňský rok. Vlastně od té doby, co ty motorky začaly takhle, tak my jsme začali někde nějakých 50-60 lidech za ten rok. No a každý rok to šlo nahoru a loni už to bylo 90, no, takže už to bylo takový dosti hraniční. No, my jsme se potkali minulý rok v létě v Pitlandu, když jsme tě oslovili, jestli bys to nepřišel k nám vyzkoušet, myslím, že máme společný. Ne, počkej, to bylo úplně jinak. My jste neoslovili mě, já jsem oslovil nejdřív vás, to si úplně pleteš. To jsi dobře udělal. My ti za to moc děkujeme. To bylo tenkrát, vy jste mě totiž dostali úplně tou vaší Instagramovou reklamou, že jo? To bylo někde v tom prosinci, kdy jste tam hlásili, že otvíráte. No, mě to tak strašně zalíbilo, protože v prosinci co dělat na motorkách, že jo? Tak jsem říkal, ty kráso, tak to zkusíme. Tak jsem, nevím, komu jsem psal, volal, možná tobě. No a zaplať pánbůh, jsme tam byli jedni z prvních, co jsme si to zkoušeli tenkrát. A zalíbilo se nám to a rádi se vracíme, zkrátka. No a tak jsme neváhali využít příležitosti v rámci naší série Rozjezdi se, protože jsi takový poslední díl do skládačky, kterou jsme potřebovali. A to je vlastně úplný začátek. Optika. Jako úplný začátečník, jo? To jste správně. A přesně úplný začátečník. Úplně vlastně začátek, když chci jezdit na motorce, tak to bez té autoškoly legálně nejde, že jo? Tak. Nebudem mluvit o tom, co ty lidi různě vymýšlej. A no, to je spousta variant, že tam přijdou lidi, kteří říkají, já celý život jezdím, potřebujeme papíry, denně ke zkouškám. No, nejde to, že jo? Dneska ty zkoušky jsou tak postavený, že bez tréninku
aniž bych chtěl podceňovat jakoby motorkáře, který jezdí po silnici, tak si troufnu zvrdit, že 80% z motorkářů, který jezdí 20 let, tak by tu zkoušku nedali. Na poprvý. Jo, neříkám, že se do toho nedostanou rychle, ale těch úkonů je tam celkem dost a je potřeba si to vyzkoušet zkrátka. Hele, já jsem dělal řidičák ještě předtím, před tou novelou, takže já jsem ještě neprošel. Jo, jasně, tak to jsme dělali to... všichni, protože to je otázka nějakých 4 let. Jo. Hele, co to všechno obnáší jenom tak... Je to... Lidi, když to začalo, já se vrátím úplně k tomu začátku, tak vlastně autoškoláci, kteří byli napříč republikou, tak to strašně kritizovali, strašně. Já jsem taky v první fázi, já jsem si dokonce hrál s myšlenkou, že přestanu dělat motorky, protože to bylo postavené tak, že nebyli jsme na to zvyklí a ta mentalita česká byla taková, že zkrátka se bojíme nových věcí. Jo, byli jsme zvyklí na to, že jezdíme s tím druhým ovládáním a žáci byli zvyklí na to, že tam sedí instruktor, který to za ně vyřeší a všechny tyhle ty věci. Takže opravdu jsem se hodně pral s tím, jestli to dělat dál nebo ne, zaplať pánbu, jo, ono se to pak takhle krásně chytlo. A teď nevím, teď jste mě přerušili to nic. Co to obnáší? Co to obnáší, jasně. Takže na tom cvičišti máte nějakých 10 úkonů. Začíná to tlačení motorky, což si myslím, že není úplně od věci, protože samozřejmě ta motorka se musí umět vést, což ale je nejmenší problém na cvičišti, to je relativně pohodovka. Potom tam je nějaký otáčení, takže tam jsme zase u pohledu a už je těch věcí. Určitě. Jo. To už je při jízdě. Jsou tam věci, jako je stop and go, takzvaný, aby se ty lidi naučili zastavovat s levou s pravou nohou, což zase jako spousta lidí si řekne, ty vole, proč nás to tady vůbec učíš, když je to základ? No není, hele, kolikrát tam byly holky, které mají 150 cm a třeba i ty holky se musí naučit ten fígl, že si prostě s tím zadkem musí sjet, ta motorka je vysoká, to je klasika. A takovým zase, co už mám vypozorovaný z toho provozu klasického, tak takový ty, on to není nějaká velká chyba, ale typická věc, jedu doprava, zastavím s pravou nohou, jedu doleva, zastavím s levou nohou. A tohle ty lidi neuměli. Prostě mají zažitý to, že si zastaví s levou nohou a s pravou neumějí zastavovat. Třeba jo, plácnu takovouhle blbost, ale je to určitě důležitý. Takže stop and go, to je tohle to, že nějaký... Já se k tomu zeptám. To budeme mít další hosta, který nás nepustí ke slovu, jak to tak vypadá. Dobře, tak já se budu kročit. Ale stop and go správný provedení, nebo tak jak. Hele, je to o tom, že máš nějakých 12 metrů dílku, ty zastavíš na čáře a pak během těch 12 metrů musíš zastavit dvakrát s pravou, dvakrát s levou nohou. Jo? A spíš mě zajímá vlastně, nejdřív zastavím a pak sundávám nohu ze stupačky. Ty zastavíš, můžeš mít klidně obě nohy dole na ty čáře, rozjedeš se, nohy musíš dát na stupačky a zastavíš s pravou nohou. Rozjedeš se, nohy musí na stupačku, znova pravá a pak dvě levý, nebo si to můžeš střídat. Takže občas stop and go děláme v pitlandu, já jsem si všiml, že málo kdo dokáže vlastně zastavit do úplného zastavení ještě s nohama na stupačky a pak teprve sundat ty nohy. No a to je jedna z těch dovedností, které se oni musí strašně rychle naučit, dát nohu dolů, když ta motorka už, aby prostě necupitali, protože to je další zlo a ono těm lidem se to potom vrátí, když jedou ve dvou s nějakým spolujezdcem, protože ten spolujezdec jim tam nahne cokoliv a už jim to padá, že jo? Takže pokud se naučí, že tam tu nohu dám a mám ji tam pořád, tak už není problém, takže ono se to zdá, že to je, že to není důležitý úkon, ale je to strašně důležitý úkon. Následuje jízda pomalou rychlostí. Nestabilní režim? Říkáte tomu nestabilní režim? Neříkám tomu nestabilní režim, říkám tomu nácvik jízdy v koloně. OK. Protože zase z těch motorkářů, který jezdí, ono je to všeobecně známý, rychle umí jezdit každý trotl. To je moje oblíbená hláška, že na rovince mě každý předjíždí a v zatáčkách brzdí. To je klasika českých motorkářů. A jízda v koloně zase. Na každý úkon na tom cvičišti existují fígly. Nebudem si tady povídat o všech fíglech, ale nějaký pohledy zase dopředu a takovéhle věci, aby ty lidi nejezdili jako housenky v těch kolonách, to je jednoznačně potřeba k tomuhle, takže jízda pomalou rychlostí. Komisař jde vedle nich, takže oni nesmějí jít rychleji, což odpovídá nějaké 4-5 km za hodinu, což je fakt šnečí úkon. Na malých motorkách to není problém, protože ty 125 a tohle se rozjedou, nechají to jet volnoběhem a jdou krásně ty 4, ale na těch velkých motorkách už musí koordinovat zadní brzdu, musí koordinovat spojku a to už je o těch základních dovednostech, protože to je, jak už se říkal vlastně, že lidi na těch motorkách jezdí, aniž by měli papíry, jasně, jezdí, ale jezdí po svým, nikdo je to nikdy neučil a těch zlozvyků mají strašně moc, a spojku málo kdo umí ovládat. Spojka je alfa omega jízdy na motorce, pokud chci jezdit nerychle, jenom. Jo, takže to jsme u té pomalé jízdy. Pomalé jízdy, následuje pomalý slalom, kužely máte jich tam 5, jsou 3,5 metru od sebe, pořád by se mělo jít rychlostí chůze a samozřejmě noha na zemi je problém, sražený kužel je problém, takže je to takový pokračování jízdy v koloně zkrátka, jenom tak, aby jeli pomaličku a naučili se tu motorku ovládat v pomalé rychlosti. Suverénně největší problém, který na cvičišti je, tak je osmička. Ta osmička je 6 metrů široká, což je zhruba šířka silnice a tam se odděluje zeno od plev, protože
a zase znáte to oba, na motorkách jezdíte, tak asi opakuju, ale rychle není problém. Ale srovnat tu motorku v pomalé rychlosti, povídej. Víš o tom, že nemám řidičák. Ty kráso, fakt. No tak přijedeš. Jsme domluvený. Já, jak to poslouchám, tak já jedu s ním a já si chci zkusit tyhle ty cviky, co říkáš, protože já se bojím, že bych to nedal. Ne, to, ono to dáš úplně bez problému, ale možná to nedáš na poprvé. Jo. Jo. No, takhle to myslím, že budu potřeba potrénovat, abych tyhle věci zvládnul. Takže teďka máme vlastně už vymyšlený plán na příští víkend, protože vyjedete do toho Hradce. Jo. Takže se sejdeme do Brušce a... To není vůbec špatný nápad, bude hezky, jak vyrazíme v neděli. Nebude hezky. Nebude hezky taky. To nevadí, to dáme i na vodě. To na vodě. Promiň, já jsem ti do toho zasáhl, jenom já jsem právě ten, který ho čeká ten řidičák, takže já jsem moc rád, že mi to takhle říkáš, jaký je další cvičení po osmičce nebo ještě Nepočkej, ty k osmičce už nic nechceš. Ne, ne, osmička je totiž totální základ, aby se ty lidi naučili a pochopili, že kam koukám, tam jedu. Zase to je ten totální základ na motorce, kvůli čemu je možná většina nehod na motorce. A tam je to opravdu extrémně důležitý. A pokud jsi na motorce nikdy nejezdil, dobře, budu na tebe pohlížet, takže jsi nikdy na té motorce nebyl, a mám tě tam čerstvýho, 90% všech žáků na začátku, když jim řeknu, hele, tady mezi těma prostředníma kuželema máš křížek, tak koukej na něj. Všichni, 90% si myslí, jo, ty mě to něco bude říkat, ty není důležitý, kam koukám, je důležitý, kam otočím řídítkama. Po hodině a půl všichni, ty vole, on měl pravdu, ten blbiček, to je prostě, jo, je to klasika. A ta osmička, zase teďka mě možná ukamenují, co mě poslouchají nějaký motorkáři, který jezdí 10 let, ale kolik z motorkářů, který jezdí po silnici, je schopných se na 6 metrech otočit, aniž by si šlápli na zem a jeli zpátky. Hrozně málo lidí, bohužel, jo. Zkoušeli jsme to, tenkrát táta si koupil novýho, nebo ne novýho, ale koupil si vyrážku 1100 a jsem říkal, ty půjčne to, já musím zkusit cvičiště, jestli jde projet na vyrážku. Jde, to ty osmičky se vejdu možná ještě líp na tom velkým těžkým čopru, než s CBčkem šespare. Fakt, jo. Fakt. A je to tím, že sedíš nízko? Jo, spíš bych to viděl jakoby v úhlu zatočení, že ty řídítka jdou dál a můžeš si pomoct jakoby větším rejdem, protože na těch větších motorkách, které ten rejd nemají, já teda v autoškole máme všechno na háče, což je za mě nejovladatelnější motorka do té autoškoly, co může být, ale není to jenom samozřejmě o tom natočit řídítka, ale nebát se tu motorku naklopit, což jsou další dovednosti, které oni se v té osmičce naučí, protože... zatáčky, no, tak jsou tři způsoby, že? Buď to na tom sedím jako prkno, což je to nejhorší, co můžu udělat, nebo jedu rychlou zatáčku na silnici, to znamená švik, tělo do zatáčky a tak, to znáš moc dobře, a nebo naopak takový ty, jak to, možná spíš jakoby triálový záležitosti, to znamená, že jedu krokem a tělem si pomáhám na druhou stranu, abych ten náklon vyrovnal, no, táta mě tenkrát neměl rád, protože u toho vyrážky byly obě stupečky obroušený z rychlostí chůze v osmičce, jo, a kolikrát jim to třeba i na učebně ukazuju, jak by to mělo vypadat, samozřejmě, že ne, že... Jsem genius, to v žádném případě, k tomu se dostanu za chvilku, jestli mě necháte mluvit teda chvilku. Tak prostě tohle si tam všechno zkoušej. Takže ta osmička je z těch pomalých věcí nejdůležitější za mě. Stop and go, fine, to se naučí cvičená opice. Ale osmička je strašně moc v hlavě. Hrozně moc a ty lidi se bojí tu motorku naklopit v pomalé rychlosti. Musí pochopit zkrátka, že fígly, no tak jaký fígly. Zkrátka, dokud ti motorka v tahu nespadne. Takže oni se musí naučit, že. Když jsem v problému, přidám, no. Plyn řeší všechno, že? Super, tak... Vidíš, to jsme teprve u pomalých věcí, ale rychlý asi necháme. A rychlý věci, ty jsou tam taky, jako určitě, v těch... rychlej slalom ve 40 km za hodinu, vyhýbací manévr v 50 a nouzové brzdění, což musí umět. Super. Kdo na motorce neumí zastavit, nemá na nic a dělat. A to rychlý brzdění z kolika? Z 50. Z 50. A můžeš zastavit na 12 metrů, metrů. Což je kalup jako blázen. Ono to, no, to když pak na tom sedíš a vidíš ty kužely před sebou a vidíš, že máš zastavit, tak jako zase hlava. Hrozně moc rozhoduje hlava na tom cvičišti. Pokud se z toho podělám, tak je zle. A mně se to jednou osvědčilo, nebo že se to stalo. Byl tam kluk, který dělal rozšíření, jezdil na A2 dlouho. Já asi po 5 letech, že si udělal velký Ačko. Fakt byl šikovný. Na tom cvičišti jsme během půl hodiny měli všechno nacvičené úplně bez problému. Přišla zkouška a o zkoušce začalo pršet. A tam komisař, tyho, nebudem to zkoušet. Prostě komisaři nechtějí zkoušet na vodě, což chápu, protože už to je jakoby jejich nějaká zodpovědnost. Ale každopádně jsme říkali, hele, ten on je šikovný, to dá úplně bez problému. Nebylo nějako extrémní, že by pršelo, ale bylo vlhko. Ten kluk se z toho podělal. Fakt jakoby v hlavě viděl mokro, přesně tak, a řekl, ty vole, to prostě bál se. A nedělal ty věci, co dělat měl, a už je zlé, takže ta hlava je svině, zkrátka. No, to jo, to dokáže všechno stížit. Já jsem moc rád, že to takhle všechno vyjmenoval.
Já si jenom uvědomuju, že s tím, že spoustu těch věcí v těch cvičeních taky považujeme my za základy a že se snažíme o nich mluvit a předávat je, když k nám přijdou lidi se pobavit jízdou, tak do pitlenu, takže se snažíme tyhle ty základní věci jim předávat nebo je o nich informovat minimálně. My jsme na začátku přeskočili úplně jednu věc. My jsme neřekli, jaký je Tomáš somatotyp. Což jsem? Jaký jsi somatotyp? Protože my tady dělíme motorkáře na tři základní somatotypy. Já jsem starnoucí hobit, Jirka je zlobr a tebe bychom zaradili do skupiny Prince Jasoň. Což posluchačům potom umožní si představit, z jaký perspektivy ty se koukáš na motorky a z motorek a podobně. A ještě se zeptáme. Rodinný stav? Já jsem ženatý. A děti? Mám jedno. Super. To se nám teďka v poslední době daří, že tady jsme samý tátové, takže se shodneme na tom, jak na tu motorku koukáme i z téhle perspektivy. Určitě to je i to, jak ty děti, tak to máme všichni, že já jsem nikdy nebyl jakoby nějaký hazarder nebo něco, ale když tam ty děti máš, tak ještě přemýšlíš úplně jinak. Jo. Takže možná neřekneme to, co se bude líbit našim mladším posluchačům, možná je budeme nabádat, aby byli opatrnější, tak nás tolerujte, my jsme prostě už ty taťkové a máme takovýhle sklony. A věřte, že do toho dorostete. Nejspíš. A když byste do toho dorostli co nejdřív. Ok. Ještě teda k té oblasti, kde ty působíš. Já to musím zmínit, tam ty Orlické hory jsou prostě skvělý, tam se božsky jezdí. Já zmíním Deštná v Orlických horách, kde jsem několikrát spal na motovýletě. To je takový kouzelný místo. Nemenuje se Deštná pro nic za nic, teda. Jo, takže když tam vyrazíte, vemte si sebou nepromok, mě se hodil. A co ty bys tam ještě doporučil u vás jako místo, kam se podívat vlastně na motorce? Pokud na motorkách, tak právě ta Deštná a pokračovat přes ty hřebeny, nechá se až na Rokytnici, což jsou krásné horské cesty. Prostě to je, když vyjedu na Deštnou a jedu až dál, jakoby na to Orlický záhoří a přes tu Rokytnici zpátky, tak jsem v jiném světě, prostě vypnu a tam si dokáže člověk tu hlavu jakoby úplně vyčistit. A je tam teda pravda, že těch motorkářů tam je strašně moc, protože Neratov, nádherný místo, jestli vám něco říká, kostel, který byl vlastně předělaný před 10-20 lety, jo. Nevím, skleněná střecha. Přesně, a pod tím kostelíkem, pod tím kopečkem je tam nějaká neskutečná, nebo byla teďka, covid možná už ji zrušil, kavárna s nějakýma, a teď myslím raw nebo bio nebo něco, jo. Kejkama a super kafe preso tam dělali. To určitě, tam to je krásný. A dalo se sednout ven před ní a koukat na ten kostel a popíjet super preso a jíst nějaký super raw cake, to bylo, tak doufejme, že budou zase otevřený. Ještě podmínky, hele, teďka letošní sezóna se nám trošku zpozdila. Já si pamatuju, že loni touhle dobou jsem měl přes 1000 naježděno, letos jsem ještě nevyrazil. Přijde mi, že to pořád jako takový triky s počasím, s teplotou. Když člověk vyrazí do těch Orlických hor, je tam ještě v tuhle dobu nebezpečí na cestách, nějaký určitě, písečky? To je neštěstí, ale to je taková ta odvrácená strana těch hor, že celou zimu se tam, je to nějaký chráněný území, to znamená, že oni tam nemůžou solit a tyhle věci, to znamená, že tam je spousta štěrků, písku a v zatáčkách a to je zase to, co ty motorkáři jakoby odrazuje. Nebo ne odrazuje, ale je to pro ně samozřejmě nebezpečná záležitost. No. Což je případ, nevím, měsíc zpátky, tak kluk, který loni dělal papíry, tak nějako jsme se zbavili a on, tyvo, už jsem si rozbil hubu, říkám, co jsi dělal? No v zatáčce byl tam štěrk, ale nemohl jsem za to. Což je ta největší blbost, kterou prostě to už je v autoškole, my se snažíme vždycky jim dávat do toho života, aby byli připraveni a všechno. Jedno z těch základních pravidel by vždycky mělo být tam, kam nevidím, jdu pomalu, vždycky počítám s tou nejhorší variantou. Na Češi já jsem mu okamžitě vpálil. Kecáš, vždycky to můžeš ty, protože ty jsi měl počítat s tím, co tam bude. Vždycky to musím dělat, že jo. To je to samé jako všem žákům na motorce tuplem říkám, nikdy nejseš na hlavní. Vždycky musíš počítat s tím, že ti tam někdo vyjede. Další extrémně důležitá záležitost, kterou mám z té autoškoly vypozorovaný nejen z motorek, ale přes zimu z aut a vlastně z nákladňáků, z BEček, co dělají tyhle ty věci, tak zase pro všechny motorkáři důrazně. Lidi nepoužívají zpětný zrcátka. Nepoužívají, opravdu ne. A takže když pak někoho předjíždím, a samozřejmě nejedu 90 úplně, vždycky bych měl počítat s tím, že mě tam někdo vyjede, protože těch průšvihů na těch motorkách je strašně moc. A je to hlavně z toho důvodu, že lidi nepřemýšlejí. To já jsem rád, že to říkáš. My máme společného přítele, který to nedávno položil na štěrku. Taky to nebyla jeho chyba. No.
Vybavíte si, já si vzpomínám, tenhle ten moment jsme naposledy zmiňovali v tom shrnovacím díle, kdy jsme mluvili o tom mentálním setupu a že v rámci toho mentálního nastavení člověk musí přijmout tu zodpovědnost, že tam není obětí, nemůže se, jako cokoliv se stane, tak je způsobený mým rozhodnutím, tím, že já jsem se rozjet na motorce a já přijímám plnou zodpovědnost za to, co se stane. A já tam jedu a můžu si rozmyslet, do čeho jedu, můžu si to naplánovat, můžu, proto já jsem se na to schválně ptal, říkáme, je to tam krásný na motorku, ale když tam vyjedete teď, tak to bude obrovský riziko spojený právě s tím, že je ta sezónnost, prostě je po zimě, nejspíš tam budou štěrky všude, takže když tam jedete, musíte si dát extra pozor. Přesně. A když na tom uklouznete, tak nemůžete říct, to nebyla moje chyba. O tom teďka... Prostě já jsem přijal rozhodnutí, že pojedu do hor v tuhle tu dobu a narazil jsem na štěrk a nezvládl jsem to. Jo, prostě jsem to nezvládl, nemusíme říkat, či to byla chyba, ale prostě to rozhodnutí moje vedlo k nějakému přirozenému důsledku. A to možná, kdybychom si všichni uvědomili, a možná nejenom na motorkách, ale i v autech, i v životě, tak by nám to všem pomohlo jakoby, se rozhodovat možná trošku jinak, než se někdy rozhoduje. To se určitě, no, protože většina lidí, zase, když na tu motorku vleze, tak v hlavě se jim to přepne. Jo, a spousta takových lidí, bohužel už tady není. Vždycky by si ty lidi to měli uvědomit tak, že na silnici nejsem na závodním okruhu. Tu motorku bych vždycky měl rozlišovat. Jo? Motorka na silnici by vždycky měla být, že u toho používám tu hlavu a pokud se chci vybláznit, jedu na okruh. Prostě motorka, já vím, že je to drahý koníček. Za mě na tom nemá určitě dělat každý, kdo chce na motorku, tak každý na to prostě nemá mentálně určitě. Dokážeš to odhadnout, řekl by si, kolik lidí prostě ze sta prostě nemá na to, přijde do té autoškoly, dělají si ty papíry a ty to vidíš, říkáš, hele, to je špatně, to by to dělat neměli. Těch lidí, kteří jakoby nejsou schopni se naučit na motorce, za stolik není. Nebudu kecat, že jsem nikoho neměl, měl jsem tam i takovýhle lidi, měl jsem tam holčinu, která mermo moci chtěla dělat papíry na velkou motorku, měla 50 kilo. Ale určitě byl i takový kluk nějaký. Ale jasně. Ať je to genderově vyvážený, ne, víš, nevíme, kdy nám to stáhnou z vysílání. To jsem tam jedno takový to. Ne, to já vůbec teďka nechci hanit holky, naopak, holky na motorky patří, já se pak k tomu klidně vrátím k těm holkám, ale když se zbavil to, že na to neměla ta holčina a paradoxně měla doma 125, že chcela jezdit na 20, říkám, tak si udělej A1, tu v pohodě zvládneš, protože my, když jsme na tom cvičišti jezdili na A1, tak bez problému to dávala. V momentě, kdy sedla na velkou motorku, tak během té hodiny a půl ty jízdy se 10x válela. A to je, prostě tu holku to nebavilo, mě už to pak taky nebaví, protože člověk to už poznáš, prostě už vidíš, že ten progres tam nebude a nemůže být, protože ono, když se s tím, zase moje oblíbené přirovnání je, když se budu učit lyžovat, neumím vůbec nic a půjdu se učit lyžovat a půjdu na černou sjezdovku, no, tak večer přijdu na hotel, obouchanej, jsem úplně znechucený z toho dne a nebaví mě to a už bych s tím nejradši seknul. A to samý, když půjdu na modrou sjezdovku, tak večer přijdu, budu mít ten rohlík na hubě, budu úplně vysmátej a to samý je motorka přece, jo. A to je třeba, vy jste to řešili v tom minulém podcastu, my jsme se o tom trošku bavili, že je to strašně moc o výběru motorky. I z té autoškoly vím, že lidi si udělali papíry na velkou motorku a teďka co si koupíš, no, nějakou 12 bandita chci nebo něco, jako já říkám, ty vole, vím si na začátek něco menšího, nebudete to bavit. A to je dobrý, já se s tím poperu. No a za půl roku se spolu bavíme a on říkal, ty vám to fakt jako nebaví. Nebaví ho to z jednoho prostého důvodu, protože tu motorku nezvládá ještě tolik a pere se s ní, přitom by ho to daleko víc bavilo na nějaký šestistovce, úplně bez problému. Jo, je to strašně moc o tom výběru motorky. Jsem moc rád, že to zmiňuješ. My to zase máme na to takový pojem, komfortní zóna. My říkáme, že člověk se dobře učí komfortní zóně nebo na její hranici. Jakmile z té komfortní zóny vystoupí, což může udělat i tím, že si zvolí nevhodně motorku, která na něj moc výkonná, moc těžká, špatně ovladatelná, tak najednou ten proces učení se zastaví, protože nastoupí strach, nastoupí stresové reakce, které jsou boj nebo útěk, a najednou se nedá učit, najednou se to nedá zvládat. No. Takže... A znechucení, ono to, jak jsem mluvil, nebaví mě to, prostě nebudu na tom jezdit. Jo? Proto já třeba v autoškole využívám trialovou motorku, která je, to byla jedna z nejlepších investic, kterou jsem v autoškole udělal, protože ano, jednak se na tom vyblbnu já, protože mě to samozřejmě baví, ale těm lidem to dá strašně moc, protože ta motorka má 70 kg, nemá žádný přehnaný výkon, je to ve 4 taktu 125, která není nijak náchylná. A naučí se pracovat se spojkou, s pohledem, s tělem, úplně bombastická věc a zjistí, že oni nepotřebují velký výkon, aby je bavila motorka. To je jeden z těch hrozně důležitých momentů, že vlastně oni i na té úplně lehunké motorce zjistí, že ta sranda na té motorce může být i na takhle malé věci. Potom si koupí silné motorky a je zle, což jsme u dalšího problému dnešního ježdění po silnicích. Dneska ty motorky jsou strašně přístupné, takže když
mě bude 25, budu mít peníze, tak si koupím litrový Herero nebo něco. A co s tou motorkou budu dělat na silnici? To je, já nevím, jak na to máte názor vy, možná mě budete nenávidět, ale za mě je to nepoužitelná motorka na silnici. Takže je jedničkou, dvojkou. Jo? Ale je to zajímavý. Já jsem Herero 3-4 roky zpátky zajížděl jednou pro jednoho známého a paradoxně se mi na tom suprově jelo. Ono, já jsem se vždycky bál kapotovaných motorek na silnici. Říkám, to je neovladatelný, že má to velký rejt a podobně těžký. To Herero je lehoučký, agilní, ovladatelný. S ním se jelo skvěle. Měl to jeden nepříjemný moment a to, že to prostě jelo až do nesmyslu. Že a to ten je... plyn mi dovolil prostě s tím letět. To prostě pořád chtělo zrychlovat. A díky tomu, že to bylo kapotovaný a že ten chod toho motoru byl hrozně takový máslovej, tak mně to nepřišlo. Já měl zkušenost ještě s K1200S předtím. A vzpomněl jsem si na to, říkám, to je ta motorka, prostě ten motor, já nevím, že letím, prostě ten motor tak automaticky reaguje na ten plyn, že prostě já tam mám 150, 180, ani o tom nevím. Jsem za kapotou, to vůbec nic mě neruší a já letím někde, kde bych normálně na svým naháči jel maximálně třeba 110 a už bych byl opatrnej, tak letím 180 a říkám si, teď ono to vlastně nejede. No, ale to je ten problém, o kterém já mluvím, protože tohle, ty jsi člověk, který na motorce umí, jsi závodník, který... Tady děkuji za poklonu, jako všem posluchačům musím říct, že teda se červenám a že se nepovažuji za závodníka a že bych uměl na motorce, ale moc děkuji za poklonu. Ne, je to o tom, že ten člověk, který vyjde z té autoškoly, tak neumí nic, to celý život se učíme, všichni se učíme celý život a nikdy nebudeme umět jezdit všechno. Souhlasím a podepisuji v celém rozsahu. Jo, ale je to o tom, jak říkáš, prostě sednu na tuhle motorku, která ten výkon má naprosto brutálně na silnici a v ten moment ta hlava... jsem hovado zkrátka na silnici, nejedu normálně. A jo, a no, nemyslím si, že to je úplně správná věc. To, co jsi říkala, že to vnímání rychlosti, čím novější, to není jen u motorek, to je u aut. Jo? Teďka máme v autoškole vlastně nový auta, kde je za trestit 50. Opravdu to auto je extrémně tichý, nepřijde to, je to strašný problém a to sami jsou motorky. Já jsem z práce zvyklý na ty nahatý motorky, takže tam, když si jedu těch 110, 120, tak už ten vítr znám. No a tenkrát jsem byl někde na servisu s Hondou a čekal jsem, až to udělají, měl tam Afriku novou, říkal, nechceš se svíst, tak jsem si ji vzal, jel jsem se projet a přesně ten tvůj problém. Já jsem si jel v té své komfortní cestovní rychlosti, jak jsem zvyklý na tom naháči, no a koukl na tachometr, tam bylo 160 na okreskách a nepřijde mi to. A to je hrozný zlo dnešní doby, fakt jo, jenomže ty lidi si potom neuvědomějí, že když jedu těch 160 a skočí mi tam srnka, tak s tím neudělá profík nic. Můžeme si vzít Míru Lisího, který mu tam ta srnka skočila. A je takovej profík, jako je on, skončil špatně. No, jasně, no. Srnku nevyřešíš. Ne, to ne. Tu máš buď štěstí, nebo nemáš štěstí. To určitě, tam buď to skočí, nebo neskočí, ale to s tou přibývající rychlostí je to už, prostě to už je cesta do rakve, nic jinýho, bohužel. Teď nevíš, kde potkáš prase, nevím, jestli jste koukali v Pitland fanklubu ve skupině, tak jsem dával, v Praze pod Motolem. Vy taky? Skupinka třech sviní. Hele, já je tam viděl taky. Když jedete kolem Motola do... No. A mě teda nepřešli přes cestu, mě tam pobíhali takhle po pravý straně v tom lesíčku. Já jsem měl kousek za váma, no. Tak to, to je stejná příhoda. No tak pozor na svině a na srnky na silnici, jsou všude. Já jsem si říkal, jako nechtěl bych jít na motorce a třeba ještě rychlejc a zrovna předjíždět auto, protože já jsem přes druhý auto před mnou, tak jsem vůbec nevěděl. Říkám, ty proč tady všichni zpomalujou? Tam přeběhlo stádo malých. No. Já si neodpustím ještě jednu poznámku, Jiří. Jo. Ale potom já taky. Jo. Dobře, je pravda, že necítíte se být závodníkem a říkáte o sobě, že jste věčný začátečník, ale ty jste o víkendu jezdil se Simonem Crawfordem v jedný stáji. No, měl jsem to štěstí. Byl jsem o víkendu v Almérii na okruhu s motoklientama. Byli jsme potrénovat a sdělili jsme box, nebo tam jsou spojený boxy, takže vedle v tom boxu, do kterého jsme viděli, tak byl Simon Crawford se svojí motovůdu a bylo skvělý ho vidět při práci. Učil tam nějakou slečnu, úplnýho asi začátečníka, měla tam CBR 6 kilo a on jezdil na apríli a zvládli to spolu. A když vidíte Simona Crawforda, jak jede na okruhu, nedrží řídítka, otáčí se dozadu a gestikuluje rukama a jenom občas si přidá plyn, tak to je neuvěřitelný, no. Že to zvládá všechno. Jedno arabské přísloví říká, že co se stane jednou, může být náhoda,
co se stane dvakrát, se určitě stane i po třetí. A vím, že už jste se se Simonem potkali jednou, teďka to bylo po druhý, takže až to bude příště, tak prosím nahrajte podcast speciál společně a budeme moc rádi. Ale já budu moc rád, když si vzpomenu, udělám si s ním selfie, protože ono to teda není jednou, dvakrát, my jsme se potkali asi už šestkrát za poslední čtyři roky, co do toho Španělska vždycky v zimě s motoklientama jezdíme. Už jsme si xkrát povídali, už se zdravíme, už se známe od vidění a mě to nikdy nenapadlo prostě si s ním udělat selfiečko, tak to musím zvládnout. To je mise na příští sezónu zimní. Muselo to ven. Tak teďka ta vaše poznámka. A já tady mám napsanou spojku. Už jsme ji dvakrát zmínili. A my v Pitlandu spojku nemáme. A tak jednu z věcí, kterou říkáme lidem, je to super, jste tady zvládli na Epitu a na té velké motorce přibude ta spojka a bude to výzva. Já vím, že když já jsem začínal jezdit na motorce, tak chviličku trvalo, než jsem se dostal k někomu, kdo mi vysvětlil vlastně, jak používat spojku, primárně teda na rozjezd. Takže to jsem nevěděl a párkrát jsem někdy zůstal viset buď v kopci nebo někde na křižovatce. A pak mi to někdo řekl a od té doby já tu spojku už jsem s ní kamarád. A mě by zajímalo, jak ty třeba lidem vysvětluješ, jestli se to dá takhle říct prostě jenom na mikrofon bez toho, že bys to ukázal, jestli by si dokázal popsat, jak správně používat spojku na motorce. Myslíš jako úplně od toho začátku, že, že se posadí na motorku? No, aby se ten člověk rozjel plynule, jak použít spojku. Ale já vždycky u tohohle, když se de facto učí rozjíždět, tak po nich první minuty, samozřejmě to nejdřív vždycky ukážu, to je základ všeho, když někoho chci něco naučit, musím mu to ukázat, což je... Já bych od toho zase odbočil, to by bylo na 10 minut. Takže co se týká ty spojky, tak vždycky je extrémně důležité, abych je naučil, že ta spojka vlastně má nějaký bod záběru. To znamená, že spousta lidí s tou spojkou pracuje jednak všema prstama, to znamená, že ten cit tam není žádný, takže oni se hodně učí ty dva prsty ze začátku používat, aby ten cit byl větší. A vždycky po nich chci hlavně to, aby se naučili přesně, kde to zabírá. To znamená, aby si to povolili do záběru a znova o těch pár milimetrů přimáčkli, aby viděli, kdy se to začíná rozjíždět, kdy už to nejede a jenom si říkám půl minuty, minutu, klidně tohle ať si zkoušej, aby věděli, kde to je, protože konkrétně třeba u té osmičky, kde na těch větších motorkách už si s tou spojkou musí pomoct, tak jedna z nejčastějších chyb, kterou ty lidi dělají, je to, že oni tu spojku nepřimáčknou o těch pár milimetrů, aby se jim ten... aby to prostě jenom lehce zpomalilo. Oni ji zmačknou úplně. A to znamená, že potom, když už jsou v nouzi, že už jim ta motorka má tendenci spadnout, tak vlastně znova hledají ten bod záběru, který je 5 cm daleko. A hledat těch 5 cm je ukrutný problém. Proto jeden z těch důležitých věcí, aby se naučili právě pracovat na těch pár milimetrech ty spojky, k čemu už úplně perfektně používáme tu triálku. Jo? Ono ten triál je o spojce. Strašně. A ta je hrozně jim to potom pomáhá, že fakt se v tom začátku naučí pracovat na těch pár milimetrech se spojkou a potom už s tím nebejvá takovej problém. Jo, protože to asi cítíme oba, to je vlastně, já to vždycky přirovnávám většinou, tyhle ty paradoxně s tímhletím nemají takový problémy ty 16-letí na těch A1-čkách, protože oni mají ten svět jiný. Oni ten půd sebezáchovy nemají, oni to tam prostě pošlou a nemají s tím problémy. Ty starší lidi, kteří potom dělají ve 40, v 50, je jich tam spousta těch lidí, tak s tou spojkou mají ukrutný problém. A vždycky se to snadno přirovnává pro vás, co jezdíte autem, tak takhle couvem, že jo? Protože když couvu, tak přesně s tou spojkou pracuju tak, jako jsem teďka mluvil o té motorce. Jenom kolem toho záběru, taky nemačkám úplně. Takže... Já jenom, když jsme skočili k těm autům, já si myslím, že už spousta posluchačů si třeba nepamatuje, kdy naposledy jeli s manuálem. Takhle, my jsme z vesnice, takže u nás automaty se ještě nejsou tak rozšířený. To tady, co jezdíme v kolonách, tak jsou rozšířený automaty a teďka v poslední době docela je autonomní řízení, aby jsme si mohli v těch kolonách číst. Jo, no takže to je, jestli ti to takhle stačí k ty spojce, tak jo. Je to vlastně takový ten základ. No. Super, já jsem moc rád, že jsi to řekl. Já teďka jenom se tam Jiřího, jestli když jsme se my dva spolu bavili o spojce, si to koreloval s tím, co teďka říkal Tomáš, nebo... No já to vlastně neznám jinak, protože jsem to od vás slyšel úplně stejně. A teď jsem si hrozně oddychnul. Tak teďka z toho vyplývá, že buď to děláme oba blbě, nebo naopak oba dobře. Takže teďka... Tak určitě dobře, protože si potvrzuje. Ale je pravda, že potom, když jsem byl v Třinci a jezdil jsem na velký motorce, tak je to věc, která mě nepřekvapila. A přesně jak říkáš na té osmičce, tak z toho vybavu, že prostě někdy tam potřebuju jako si přimáčnout tu spojku a pracovat s ní. Ale mě to vlastně, já mám takovou jako jinačí cestu k těm motorkám. Jak jsem říkal, pořád nemám řidičák. Řídil jsem už několik velkých motorek, vždycky někde na poligonu a nebo na okruhu, na Sosnoví. A
Ale vlastně mě ty věci přijdou absolutně přirozený. A nevím, jestli to je tím, že toho mám dost naježděno v Pitlandu, že mám možnost tam jezdit a testovat i třeba v této době. A že mi to vysvětluje někdo, kdo přemýšlí nad tím, vlastně, jak někoho naučit jezdit, a aniž bych byl vlastně v autoškole. I když musím říct, že dneska ještě poslouchám, tak to video autoškoly bych jako moc rád. No, to není problém. Vypadá, že ty vlastně nejenom dokážeš jako naučit, ale i poradit vlastně, co se mi hodí do té praxe, že to hodně řešíš, a ještě se k tomu dostanu. No a přesně to s tou spojkou nebo jakýkoliv cvičení, který děláme, tak mi to přijde přirozený a mně to přijde prostě vlastně, že to nejde dělat jinak. A já si budu muset přicházet, nechci si přicházet na ty fejly sám a jsem moc rád, že nemusím vyšlapávat ty slepý uličky. Ale vlastně, když se o tom bavíme, tak si uvědomuji, že můžou být lidi, kteří nemají to štěstí. No. Je jich hodně. Opravdu jich je. Poslední dobou se to rozrůstá. Takže jakoby spousta lidí ten rozjezd, o kterém ty jsi vlastně mluvil tady ze začátku, tak rozjezdy se třeba potom už naučej a v momentě, kdy vědou do osmičky, tak přestanou s tou spojkou fungovat, protože už je to za jízdy a už tam mají ten stres a už je to rychlejší. Proto zase těm lidem, kteří s tímhle mají problém, tak zase 20 minut klidně. 20 minut jezdí rovinku s tím, že tu spojku přimáčknou, zadním brzdou si to přitáhnou. V momentě, kdy mají pocit, že si potřebují dát nohy na zem, nechte je tam. Ale zase tu spojku povolovat. Takže oni se de facto učí rozjezd za jízdy. Jo, že vlastně zastaví, přibrzdí a rozjíždí. A furt tohle z toho. No, my na to děláme jakoby cvičení stop and go v té nejvyšší variantě, že se zastavíš a nedáš nohy na zem. Ano. A s tím epitem je to možná paradoxně trošku těžší, protože tam člověk vlastně má jenom on-off ten plyn. S tou spojkou, když se člověk umí ovládat spojku, tak je to super, protože on tam přesně může mít trošičku pohyb dopředu přes tu spojku, jakoby, že si dávkuje ten výkon a tou zadní brzdou zpomaluje. Má tam víc ovládacích prvků. Tak. Ta spojka někdy může pomoct z mýho pohledu jako jemnější dávkování výkonu. Že mám plyn stabilně a jenom spojkou si říkám, kolik toho výkonu dám, protože na plynu to třeba nejsem schopný už uregulovat. Speciálně dneska, když jsou elektronický plyny, no, paradoxně ono by to mohlo být lepší, protože ten elektronický plyn se dá mapou nějak navolit, aby měl správný průběh. Ale i tak je to třeba příliš jakoby hrubý dávkování plynu. A já potřebuji ještě jemnějc přidat nebo ubrat ten výkon a ta spojka mi k tomu může pomoct. Tohle přesně, co říkáš, tak my máme problém se skupinou AM, což jsou vlastně skutry do těch 45 km za hodině. A to je úplně přesný problém. Protože oni, když jedou osmičku a už jsou v té nouzi, že už ta noha je těsně před tím pádem, tak ten skútr je vlastně něco jako je gumovější, ještě daleko než váš epit, ale samozřejmě to chvilku trvá, než ta motorka zrychlí a než je vytáhne z toho problému. Takže ty skútry jsou zase někde jinde. Ale to jsme u problému skupiny AM, která je. To je na dlouhou debatu, to je úplně jinde. Ok. No, skútr mi vlastně, já se k tomu musím dostat, jo, protože skútr je jediná motorka, kterou v tuto chvíli můžu řídit. A tady v Praze funguje V-Rider a spousta jako dalších shareovacích služeb, jsou tady vlastně elektrický skútry, kdy já z toho Epita, vlastně to byla moje první možnost jako dostat se do města a řídit tím, že mám řidičák na auto teda. Je řídit jenom špatná zpráva. Dneska před oknem žádnej neparkuje. Budeme muset jít pěšky. Ok. A já si myslím, že to je cesta k tomu, jak prostě vyřešit nějaké přepravování na kousek, jo? Třeba tady po Praze a ve špičce. A vždycky říkáme, hele, pokud máš řidičák na auto, pojď na skútr, ale zároveň si uvědomu to obrovský riziko. No, to je vlastně člověk, který nikdy nejel na jedné stopě. Se dostane na motorku. To je přesně ten obrovský problém, který je, protože my jsme se tady na začátku bavili o tom, že dneska motorkář, když chce začít jezdit na motorce, tak musí složit relativně náročný jízdní zkoušky, aby ten řidičák dostal. No a potom si vemem, že udělám řidičák na Bčko v 18 letech, neumím na kole, ale dostanu tu možnost jezdit na 125 skútru, který jede 110, 120 úplně bez problémů a ještě na malých kolečkách, což je ještě, co se týká ovladatelnosti, daleko větší problém. Takže tohle za mě je v tom zákoně strašný nesmysl. Jo, já bych jim to, klidně bych jim to dal, jako to bylo, já nevím, před těma 20 lety, že nějaký, jenom zkouškou, jenom prostě tak si to pojď. Chceš krát do Pitlandu, no. Jasně, ideální varianta, že jo, zkusíme to někde protlačit. Jo, ale že bych jim určitě aspoň dal nějaký ten polygon, prostě, aby museli ukázat, že aspoň dokážou udržet rovnováhu nebo něco. Já bych tady jenom, pokud někdo z posluchačů zná nějakého senátora nebo poslance, který hledá agendu, kterou by chtěl protlačit do další legislativy, tak
ať nás prosím kontaktuje, máme pro něj návrh. info@pitland.cz Uzákoníme návštěvu Pitlandu. No, to jsme vlastně u těch úplných absurdit v tom motorkovém životě, tak vlastně od těch 15 let můžete dělat tu skupinu AM, což jsou vozidla do 45 km v hodině, jenomže tam do toho spadají ty autíčka pro ty 15-letý, což je další blbost v tom zákoně za mě, protože potkali jste to někde na silnici, tohle auto? No, není to příjemný setkání, musím říct. To je prostě auto, který jede 45, to jede víc, ale mělo by to je 45. A let je prověřená poučka, vždycky pomalu jedoucí řidič je nebezpečný řidič. Prostě tohle na silnici za mě absolutně nepatří. A navíc ty lidi, kteří v tom jezdí, ty děti, 15-letý, tak oni jak udělají řidičák, udělají to v autoškole na motorce, na nějakým skútru nebo někde a v životě neseděli v autě, nebo někdo jim to třeba půjčil a rovnou skočili do tohohle auta, což je prostě za mě totálně postavený na hlavu. Že? Já myslím, že tohle je možná nedotažený, že ta myšlenka byla dobrá. A možná, já teda neznám ten legislativní proces, ale říkám si, jestli tam třeba nebylo omezení ještě, jakoby, kde se s tím dá jezdit. Si tohle dokážu představit jako v aglomeracích nějakých a mimo rychlostní silnice. Jo? No, jo. Jo, že OK, tak prostě bydlíš někde na satelitu a jezdíš s tím prostě 3 kilometry do školy a jezdíš jenom po silnicích, které nejsou rychlostní, tak mi to dává smysl. Ale nedává mi to smysl, že by ten člověk vyrazil a udělal trip do Pardubic z Prahy nebo někam. Ale se běžně děje, že jo? A potkával se s kamionama prostě na silnici nebo něco. Protože tam je to skutečně těch 45 kilometrů jako nebezpečné. To je strašný, prostě to je utpávka na silnici, naprosto strašná. Jsme tady všichni 3 tátové. V životě bych tohle svýmu dítěti nekoupil, protože to auto je pomalý, překáží, to znamená, že je nebezpečný a co se týká nějakých deformačních zón, 0-0 nic, to je... A ještě tam může být pocit falešné bezpečnosti, ano, že jsem v autě. Tak. Je to špatně, no. Ale to jsme mimo motorky zkrátka. No tak je ideální ten progres, když teda skáču ještě do řeči, když jsme teda u těch skupin, tak to AM, teďka jsme se shodli, že to je nesmysl. Naprosto ideální progres u těch motorkářů, který je, tak v 16 udělám A1, to je motorka do 125 kubíků. Po 2 letech už si můžu jenom rozšířit zkouškou z jízdy, už nemusím chodit psát testy a všechno na A2 a po 2 letech můžu mít neomezenou motorku. Takhle by to mělo probíhat. To je naprosto nejlepší způsob, který může být. Jo. Já jsi zapomněl, že od 6 let chodím pravidelně do Pitlandu. Máte vlastně motorky pro děti už teďka, že jo? Jo, jsme schopní od těch 6 let. Teď tam máme úplně nově prototyp e-mini, minibike elektrický, a tam by to možná šlo i od 4 let jezdit. Testujeme to, takže uvidíme. Tak, no. Za 2 roky se do toho pustíme, až dorostem. No já se vrátím ještě k té autoškole, protože to, co ty říkáš a to, co slyším, je prostě ty praktické rady toho, co budu potřebovat dál. A dejme tomu, složím zkoušku, dostanu řidičák. Jaká je za tebe další cesta? Další cesta po řidičáku je v dnešní době. Ty lidi mají strašně moc možností, kam můžou jít. Já třeba, jedno z mých hesel je, že autoškolou to nekončí, proto já pro ty svoje žáky dělám vždycky minimálně jednou za rok, jdeme do vysokého mýta na okruh. To znamená, že tam si zkoušejí právě takový ty rychlý průjezd zatáčkama, to znamená správné stopy, aby měli motorku připravenou do zatáčky, aby nebrzdili, neřadili v zatáčkách, takovéhle blbosti, pohledy samozřejmě, kde vlastně my jsme tam celý den a ty lidi večer odjíždějí jako úplně někdo jiný. A to nemusí mít naježděno, to stačí, když jsou měsíc po autoškole a ten den na tom okruhu jim prostě tam máš tu jistotu, že proti mě ten kamion nevyjede a když udělám chybu, no tak se mi nic nestane, vyjedu někde mimo a jsem v pohodě. Takže tohle ty lidi posouvá strašně moc, ale samozřejmě to nedělá každá autoškola, zdaleka ne, takže většina autoškol, co si budeme povídat, je taková fake, přijď, zaplať peníze, udělej zkoušku a vypadni. Tak to je taková ta běžná praxe dneska. Takže jedna z variant je ta, že ta autoškola nabízí něco takového dál. Jo, ale říkám, není to úplně běžný. Pak je to o tom, že spousta lidí si udělá ten řidičák a už si řekne, jo, dobrý, tak už to mám a už si budu jezdit sám, což je to nejhorší asi, co můžu udělat. No a pak jsou samozřejmě specializované motoškoly, kterých je strašná spousta a je jich taková spousta, že každý si vybere, co chce. Samozřejmě je to i ten váš Pitland, který vlastně supluje to vysoký mýto a takovéhle věci, což je super třeba přes zimu. Každopádně těch motoškol to nejsou vyhozené peníze, protože všichni lidi, kteří zatím v tom mítě byli, tak vlastně druhý, třetí dny mě volali, psali, ty vole, jel jsem do práce a zatáčku, kterou jsem jezdil v 70 a byl jsem podělaný, tak teďka jsem jim jel 90 a užíval jsem si, jo, že opravdu ty motoškoly mají něco do sebe, takže dobře, investuju nějaký tisíce do ty motoškoly, jenomže ty tisíce mě potom tu jízdu na motorce udělají hezčí zkrátka.
Jo? A rozšířej tu bezpečnou zónu. Přesně tak, to je o té bezpečnosti, protože pokud se s tou motorkou peru a budu brzdit v prostředku zatáčky, když zjistím, že jsem dlouhej, no tak to většinou agor u těch začátečníků končí blbě. To je jednoduchá věc a díky tomuhle oni si to vyzkoušejí, nehledě na to, že za ten celý den na tom okruhu je ukrutná pravděpodobnost, že se do toho problému dostanou. Ale což je to nejlepší, co se jim může stát, protože pokud ten problém řešej v bezpečí okruhu, tak na silnici už jakoby to najdou. Ale když řeším problém, že jsem rychleji v prostředku zatáčky, tak to už nečeká. Strom, příkop, proti směru kamion, to už je vždycky problém. Vždycky. Tak. Na těch motoškolech, jak jsem mluvil, je jich strašná spousta. A zase každý si vybere přesně to samý, protože vy je znáte všechny ty chlapy, ať už to je Sršeň, ať už to je Lise, ať už to je Táborské, ať už to jsou všechny tyhle kluci, tak všechny Adam motorka... Pešo, Roman Sarva, ještě musím vyměnovat. Aby se někdo necítil uražen, než jsem ho nezmínil. Jo, ať už to je Patrik Homolo z Motorrider, což je jeden asi v současné době nejprogresivnější, nejrychleji se rozvíjející koncept. Tak, jako a ten do toho šlape fest, chytil... Patrikovi teda fandíme, ten to dělá skvěle. Určitě. Jako, a já pamatuju ještě, já se vrátím k tomu, když ty autoškoly začaly tímhletím stylem novým, já jsem tam o tom tenkrát nemluvil, tak já jsem se dostal do toho, jak jsem už o tom mluvil, že jsem nevěděl, jestli to dělá, tak jsem se rozhodl, že ano, tak v tu chvíli bylo asi to nejdůležitější si připustit, že na ty motorice nic neumím. Protože v momentě, kdybych začal učit to, co jsem nějakým stylem uměl, tak asi by to nebylo v té fázi, co je teď. Proto jsem šel na internet, koukal jsem po všech možných školách a tak dále. Takový nejsympatičtější opět mě bylo teda ten Míra Lisej, kam jsem teda jel, byl jsem s ním v Písku, byl jsem na nějakým individuálním kurzu a tak dále a tak dále. No a samozřejmě tam na mě našli strašnou spoustu chyb, že jo, to úplně přesně do dneška si pamatuju, když jsme tam na tom poligonu, na tom letišti v Hořovicích jezdili a Mirka na mě, pane učiteli, co pak ty nohy? Já měl nohy na lachtana, že jo, protože mě to... Jo, ale to jsou, no jasně, ale to jsou takový ty věci, které takový ty samouci nemají. A když jsme jezdili ve dvou na jedných motorkách, tak jsme měli úplně jiný starosti, než si hlídat, jestli jsou správně nohy a takový. Autoškola ve dvou na jedné motorce byla strašná. To nebylo o ničem jiným, než naučit se rozjet, zastavit a jeď podle zákona s druhým člověkem na motorce, což nemělo s autoškolou nic společného. Ještě teda musím zmínit pár lidí, kteří mě ovlivnili na motorce. Musím moc poděkovat Tomáši Kaborkovi. To byl jeden z mých velice prvních instruktorů a moc mi pomohl. Díky Tome. Musím zmínit Bezpečně na motorce. Super taky projekt za mě. Organizují skvělé věci. Musím zmínit naší kolegyni bývalou, dneska už na samostatné noze. Elišku Coufalovou, toho času pořád myslím na Kanárech, kde učí jezdit klienty a užívat si stopu. Musíme zmínit Lukáše Peška, ať už jeho motoškolu nebo jeho závodní školu. A jo, koho ještě? Určitě bude spousta. Omlouváme se všem, na který jsme si nespomněli. Díky, že to děláte. Je to super, pokračujte v tom, nevzdávejte to. Protože jezdit na motorce je skvělý a je skvělý, když to trvá dlouho. Těm motoškolám ještě asi k tomu trošku vrátím. Motoškoly super, to teďka jsme to nějaký lidi jsme vyjmenovali, snad jsme na nikoho nezapomněli, ale oni existují i kurzy, dá se říct, nepotřebný na silnici. Já ze své zkušenosti byli jsme u Míry Freje, což je vlastně trenažer jízdy po zadním. A spousta lidí si řekne, je to blbost, jako já nepotřebuji jezdit po zadním. Ale ta jízda po zadním, ono to není jenom machrování, že jedu po zadním, ale ono je to zvládnutí ty motorky, protože tam se musíš naučit s tou zadní brzdou, musíš se naučit s tím plynem. Jo? A takže i tohle bych určitě doporučil, protože dobře, zase to stojí nějaký třeba 4 000, ale za prvý ten den si ty lidi strašně moc užijou a naučej se. Je úplně jedno, že potom nebudu jezdit pozadním. To vůbec nejde v tuto chvíli. Ale naučili se tu motorku zase ovládat daleko plynulejc, než ji uměli předtím. Protože samozřejmě problém u všech, nebo ne u všech lidí, ale u většiny lidí je ta práce s tím plynem, tak není takhle, ale jo, furt takovýhle, což si tady za pozadním o tom pro není. Posluchače byla demonstrace cukavého otáčení zápěstím bez vnímání, co to dělá, jakou reakci, jak reaguje motor, jo, tak to je takový to cukání, kde vám ta motorka uskočí pod zadkem a proti tomu ukazoval Tomáš takový jemný otáčení plynem, který vám pomáhá dávat výkon motoru na zadní kolo přesně tak, jak potřebujete. Jo, takže jako těch kurzů je spousta, jako, že to není jenom o motoškolách. Já jenom asi jenom uvedu k těm kurzům, že potřeba si říct, v jaký jsem fázi, ano. A co se pro mě v tu chvíli hodí. Jo, že když jsi zmínil zrovna jízdu po zadním kole, tak nejspíš to není úplně ideální kurz začít jezdit na motorce, nebo učit se jezdit na motorce tím, že budu jezdit po zadním. Možná to přijde s nějakou už dovedností nebo nějak,
nějakýma kilometrama, ne jedinýma. S psychikou, protože každý na to není. To je, každý jsme nějaký, ale já jsem to nechtěl, aby to vyznělo tak, ne, že všichni musí jezdit po zadním, v žádném případě, ale že to je další level v ovládání ty motorky. Já to přesně to tak vnímám. Je to prostě v jednu chvíli, kdy už cítím, že se obtížně mám kam posouvat, protože už jsem toho spoustu vyzkoušel, ale pořád se chci zdokonalovat, tak pak můžu se zdokonalovat. Třeba přes ten kurz jízdy po zadním kole. Jsem sledoval svýho času jeden YouTubeový kanál nějakého Němce, myslím, to byl Němec, mluvil anglicky, a ten ukazoval takový jako hacky nebo fintičky na na cestovním enduro, na osmistovce, na bavoráku. A ukazoval, jak třeba parkuje slidem zadního kola, nebo jak dokáže vlastně přijet a těsně před zastavením si skopne stojánek a tu motorku zhasne a jakoby jede, zhasne jí za jízdy, dá stojánek a jak zastaví, tak prostě na ten, jak se skočí z toho. Jakoby, a on to tam říkal, to jsou všechno jako show věci, vy to nepotřebujete, ale tím, že to budete se svojí motorkou trénovat, tak se naučíte pracovat se stabilitou, s brzdama, se spojkama, všechno ovládat a vědomě tu motorku řídit, a když pak pojedete svým standardním stylem bez těchto těch fintiček, tak budete o to bezpečnější, protože vám tam zůstane ten prostor mentální, protože vy jste zvyklí tohle dělat ještě se spoustou jiných úkonů. Tak jenom na dovysvětlení. Jo, určitě, tohle je to myšlený, tohle ty věci. Třeba tyhle ty věci, o kterých mluvíš, to znamená nějaký de facto rizikový situace, že mě podklouzne kolo a tyhle ty věci, tak třeba A1, to jsou ty malý 125, tak já s nima začínám tak, že oni mají první cvičiště ne na asfaltu, ale na trávě. Jezdíme na trávě kvůli tomu, dobře, první věc je ta, že když spadnou, což ten předpoklad je, že ty motorci moc neudělají, ale každopádně oni se na ty trávě naučí. Rozjezd na trávě je daleko těžší než na asfaltu. Proto oni, když pak přijdou na asfalt, už nemají problém s rozjezdem. A naučí se brzdit, protože oni na té trávě, samozřejmě to kolo se jim blokuje, že jo, takže oni si vyzkoušejí i tuhle tu rizikovku na té trávě. Když jim to podklouzne, tak co, tak spadnou do měkkýho. To není takový problém. Nehledě na to, že na těch motorkách, dneska vlastně na všech motorkách je ABS, už v té autoškole, nebo máme tam ABS na všem, a vyzkoušej si, co to dělá, protože když se jim dostane poprvé na silnici, tak zase je problém, a už jsme u toho, co jsme mluvili kolikrát. Takže jo, je dobrý si tohle to vyzkoušet, určitě. Super. Tyjo, Jiří, sledujete čas? Tak akorát. Paráda. Jo, už jdu domů? Ne, ještě ne. To rozhodně ne. A já, mě už nenapadá nic k autoškolám a k tomu dalšímu vývoji, ty jsi to krásně shrnul. A jsem už hodněkrát slyšel Jiřího příběh, jak začínal s motorkou. A že vlastně přesně to tvoje heslo, jak jsi říkal, autoškolou to nekončí, ale začíná. No určitě by to tak mělo být. To jako, my jsme si za ty 4 roky zvykli na to, já s těma svýma žákama mám de facto, jsou to kamarádi. Většina z nich jsou takový, se kterými se dneska potkám, a jsou to 20-letý lidi, jsou to 40-50-letý a vždycky se potkáme a čau. Jo, prostě nějak jsme si na to navykli, a tím, že toto autoškolou nekončí, tak už jsem mluvil o tom vysokým mítě, že děláme, což je super věc, dělám vždycky na konci léta pro ty svoje absolventy, který byli v letech minulejch, tak soutěžní den, to znamená, že se tam prostě všichni sejdeme, což je paráda zase po těch letech, jsou tam nějaké disciplíny, samozřejmě jakoby veselou formou, a můžou tam vyhrát, vždycky byla hlavní cena airbagová vesta, takovéhle věci, takže oni, je to zase taková ta věc, jak říkám, autoškolou to nekončí, že se zase setkáváme postupně a tak dále. Vlastně loni jsme vytvořili, protože se mě stalo už 3-4 případy určitě byly, že přišly holky do autoškoly a že v ostatních autoškolách nechtějí vzít na neomezenou motorku. Bohužel jsou autoškoly, které neberou ženský. No a to mě napadlo pak taková ta varianta, že ty holky, které udělají řidičák, tak jsem jim vlastně vytvořil takový jejich vlastní motogang. Nazvali jsme to motoholky a vlastně ty holky, které u nás udělali papíry, tak vždycky dostanou nějaký jakoby tričko se svým jménem a takový. No a oni spolu vyjíždějí na výšky, protože většina těch holek vždycky řekne, no jo, jenomže já nemám s kým jezdit, protože starý doma se mnou jít nechce, protože já ho zdržuju a ono ho to nebaví a samotnou mě to taky nebaví. Takže proto mě napadla tato myšlenka. No a dneska ty holky, už jich je asi 20 a jezdí spolu, nebo jako jezdí, tak víme, jak ty holky jezdí, že oni dojedou někdy 20 km, teďka se tam plácnou na benzínku, a jestli kafíčko, poklábosej, jaký to je doma špatný. Ale je to super, jako oni už mají svůj Instagram, takže oni si tam dávají svoje fotky na výškách. A takhle by to holky. Motoholky. Z měkký nebo strdy jinak. To jsou tvrdý holky, takže mají tvrdý i ne, to je krásně, jak tvoříš tu komunitu a že vlastně tě zajímá i to dál.
Já musím potvrdit, že kdykoliv přijedete do Pitlandu, tak přijedete jako parta velká a vždycky je to super atmosféra. Je vidět, že si tu jízdu na jedný stově všichni užíváte. Ty motoholky mají i stejný trička si udělali. No však teď jsem o tom mluvil, že dostanul. Dokonce, hele, kdyby se tam jakoby rozkliknul rukáv, jo, tak na rukávu mají Pitland napsáno. Hustý. Hele, a jak si plánujou ty výšťky? Mají nějakou facebookovou skupinu, kde by se to dalo najít třeba? Určitě mají skupinu na Facebooku, no, ale... Ty jo, motorky, koukám. A jezdí tam nějaká nadukárně na Monstrovi, ta je bez brzd teda. Akorát teďka se holky nějak rozrodily, no, jsou tam dvě těhotný už, tak nevím, jestli tam nemají nějaký špatný... No, další motorkáři na cestě, skvělá zpráva. Kromě té autoškoly ještě... Postřehl jsem správně, že pořád aktivně jezdíš? Upřímně nejezdím úplně aktivně, protože když jsem od rána do večera na motorce, tak večer z té motorky rád slezu a zase se jdu věnovat malej nebo něco takového. A je to náročné jako být furt na motorce, nehledě na to, že když budu úplně upřímný, tak mě jízda po silnici nějakým stylem nenaplňuje. Jakože bych si vzal motorku a jel na druhou stranu republiky se projet. Mě to jako nepřináší nějakou velkou radost. To si fakt radši vemu tu triálku a jdu do lesa si blbnout. Prostě jenom takhle. A jak říkám, no. A nebo se a někdy blbnout na okruhu. V okruhu tě baví? No, já jakoby s velkým okruhem zkušenost nemám. Ani mě to upřímně neláká nějaký velký rychlosti, protože už taky už mám svůj věk a mám o sebe strach. To by možná něco měli, no. Ajajaj. Nebudeme prozrazovat, ale možná pro tebe budeme mít nějakou nabídku na nešední zkušenost. Každopádně ty pomalý okruhy, mě baví technický okruhy, jako je to vysoký mýto, bavil mě písek strašně moc. Protože to jsou rychlosti, tam se nechá jet zatáčka na koleno ve 40 km za hodinu, to znamená, že když z toho spadnu, tak se mi nic nestane, když pak jedu v Brně 150, tak přece jenom ty následky pak jsou větší, takže já jsem spíš takový ten defenzivní motorkář zkrátka. Mně se ani nelíbí to, zase mě spousta motorkářů bude nenávidět, ale za mě 70% motorkářů, kteří na ty silnici jsou, tak jsou fakt hovada, jakože jezdějí bez hlavě, jo, že se pak nedivím těm autařům, že na ně nedávají, jo. Taky se jedu projet, neříkám, že jedu 90, v žádném případě nejedu 90, ale jedu rychleji tam, kde vidím, že nebudu předjíždět kolonu a tak dále, jo, je to, ale to jsme zase u jiného mentálního problému zkrátka. Okay. A jak ty jsi vlastně s motorkama začal? Kolika to bylo? Ale já jsem už někde od 6 let jezdil na Pioníru, samozřejmě, já jsem kluk z vesnice, takže jsme lítali na Pionírech na tomhle. V 15 jsem dostal Simpsona, což to bylo něco tenkrát, jo, což ne, to je dnešní 16 let, lidi si to vůbec neuvědomějí. Dostanou CBčko, 125 od Hondy a ještě vohrnujou nos, jo. My jsme vyrostli na těchto fichtlech, kdo měl Mustanga, měl nádrž před sebou, tak to byl King tenkrát, jo. V 17 jsem měl MZ-tu, takže to vlastně první japonská motorka přišla až někde po 20 a to byla motorka z autoškoly, protože já jsem vlastně z autoškolské rodiny, táta byl dělal ve Svazarmu, potom měl svoji autoškolu, takže já jsem k tomu vlastně takhle přišel, že jsem to po něm podědil, to což mu vlastně vděčím, že to dělám a takže takhle jsem se já dostal k motorkám, samouk zkrátka. Já tady mám tu otázku napsanou v těch našich otázkách, prostě a zatím jsem ji nikdy nepoložil. Hele, použil jsi někdy motorku na balení holek? No hele, na fichtla úplně nešli, navíc mě bylo těch 6 let, takže to bylo spíš na ty bábovičky. Ne, nikdy motorku na balení holek. Dobře, tak. Já jsem to nikdy neuměl balit holky, takže... Oni balili tebe. No, tak to už vůbec ne. No, ale o to víc mě zajímá, co pokládáme hostům za otázku. A motorkářský fópa. Motorkářský fópa. Ale to souvisí s autoškolou. Jakoby vždycky, když sebou křápneš motorkou vozem, tak to je vždycky úplně super pro ty lidi. A mně se to povedlo dvakrát. Jednou to bylo na cvičišti, že jsem jim ukazoval někdo, jak se otáčet a tak dál. Teď jsem jel ty otáčky a v momentě, kdy jsem se chtěl otáčet, tak jsem si pitomec z dvojky dával jedničku a mě tam skočil neutrál. Takže v momentě, kdy já jsem potřeboval, aby mě ta motorka z ty otáčky vytáhla, tak se ozval jenom plyn a ta zem byla strašně rychle dole. Že? Takže to bylo takový to první, že jsem si před žákem takhle uslal. Ale co, no tak se stane, že jo, jsme jenom lidi, takže to není problém. A druhý fópa bylo loni ve Vysokým Mýtě právě na kurzu. My jsme tam byli dopoledne, jsme jezdili, všechno v pohodě. A po obědě začalo pršet. A všichni jako zalezli, že jo, po tu stříčku. Nejdeme jezdit. Říkám, ty vole, pojďte jezdit, na vodě potřebujete umět. Nikdo nešel, tak jsme se s jedním klukem zbalili, že jsme jezdit, objel jsem jedno kolo, druhý kolo v pohodě, ale třetím jako už jsem měl trošku to, no, v ty cílové pravý zatáčce přesně tam, kde všichni lidi stáli, tak no fik, přední kolo udělal to, já jsem si přímo před ním a tam rozbil držku, že jo, takže
zase se motorku okamžitě postavil, odjel jsem a během 10 vteřin přijel ten kluk za mnou a přesně v tom samém místě si uslal sám. Prostě tam byla nějaká skvrna nebo něco a oba přesně v tomto místě. Takže to jsou takový ty dvě moje foupa. No tak to není nic velkýho. Hele, ty jako motorkář, kde se vidíš za takových 5-10 let? Já doufám, že takhle pořád co je. Doufám, že se to bude tak, jako se to poslední roky vždycky každý rok někam posune, tak doufám, že budeme furt vymýšlet nějaký nové věci, aby ty lidi byli spokojený. No hele, to je jako za autoškolu, to rozumím, ale ty jako motorkář, jako sám člověk, co jezdí na motorce, máš nějaký cíl, který bys chtěl v takovémhle horizontu třeba splnit? Ale určitě mám svůj cíl, ono to souvisí s tím vaším ježděním v té vaší hale tam, protože já jsem člověk, který je chromej na pravou stranu a mě to strašně mě to rozčiluje, protože já konkrétně u vás Pitlandu mám rozdíl mezi levou a pravou variantou 2 vteřiny. Aha. A jakože strašně... pravý zatáčky ti jdou hůř? Jo. Takže ti jde ta standardní varianta dráhy? Ne, ta druhá právě. Ta ti jde hůř. Ta obrácená mi jde líp. Jo, no. O 2 vteřiny jsem rychlejší, protože ty rychlé zatáčky, které tam jsou, tak mám na levou stranu. Takže můžeš letět. Můžu letět. A ty, když je to na druhou stranu, tak se tam tak je to tak nejde. Tak je tam nějaký blok zkrátka na tu pravou stranu, a takže to je takový můj osobní cíl, co bych se chtěl že bych chtěl odbourat tu svoji pravou chromou stranu. Ale ono to je normální a je to zase, když jsme u toho cvičiště, tak naprostá většina praváků má pravou stranu horší. Je to zase v hlavě. Ale je to i pozorovaný. V osmičce na levou stranu většina lidí bez problémů, že tam má metrovou rezervu a když jedou doprava, tak se tam tak trefí. Zajímavé. Je to zajímavé, ale lidská hlava je svině zkrátka. Je to tak. No. A já vidím, že máš na bundě křídlo a znak jednoho japonského výrobce, takže se zeptám, tvoje oblíbená motorka? Samozřejmě Fichtlo, že jo? Ne, tak určitě je to Honda, já jsem hondový člověk, což já mám Hondy strašně rád, protože ta Honda je za mě uživatelsky strašně příjemná motorka. Ta Honda to pro ty lidi má naladěný tak, aby to nebylo nějak záludný ty motorky, aby byly fakt hodný. Akorát teďka mám problém s velkou motorkou, když se k tomu teda dostanu. Já jsem měl MT-07 v autoškole, což byla úplně parádní hračka. To lehoučká motorka, krásně ovladatelná. To ale teda nebyla Honda, ne? Ne, to nebyla Honda, takže tam jsem jakoby dezertoval, ale loni právě u prázdninách jsem chtěl završit stáj Hondovou, takže jsem šel do CB650R, jsem tam koupil a chtěl jsem vlastně ty velké motorky, protože MT-07, když jsem to porovnal s CBčkem 500, tak byla strašně srovnatelná motorka, jako co se týká ovladatelnosti, jo, že tam nebyl rozdíl mezi velkou motorkou a A2, já jsem to velký Ačko chtěl povýšit, takže jsem z toho dvouválcového MTčka šel na čtyřválcový CBOP, což jsem jakoby považoval už za takovej větší skok na dospělou motorku zkrátka, protože ten čtyřválec se schová úplně jinak. A teďka si zase pohrávám s myšlenkou zpátky na to MTčko, protože ta Honda je, to cvičiště na ní je zkrátka těžší. Ona je, není tak ovladatelná jako to MTčko. Navíc pro mě, já jsem, jak jsme se tady bavili nějaký ty typy vaše a takový, tak co se týká mýho motorkářského typu, tak já jsem vyložená hračička. Já si strašně rád hraju. To znamená nějaký právě to ježdění po zadním, popředním a takovéhle blbosti, to mě baví. Aha. A ten dvouválec, co si budeme povídat, to je na tyhle věci daleko, daleko lepší. Aha. Takže teďka si právě pohrávám s myšlenkou toho, zase ty Yamahy, no, ale je pravda, že nevím, jestli na ten druhý rukáv si dám ještě vléčku Yamahy, ale ne, co se týká těch věcí, co se týká motorky, každému se nám líbí něco, ale pokud vemu takový ty tradiční značky, ať už to je Honda, Yamaha, Kawasaki, Suzuki, dneska ty Bavoráky a tyhle, tak je, to je všechno, to jsou super motorky, pokud půjdeme do nových, jo, to je někde úplně jinde, takže ve finále je to jedno, co si koupím. Super. Ale jsem hondovej, to jo. Až budu velký, koupím si Afriku a budu úplně spokojený. Konečně jsme dostali teda tu... Ano, to je moje vysněná motorka. No Tome. Končíme. Budeme muset končit. Ty už nám volají lidi. Pro dnešek. Natáčíme dlouho. Moc děkujeme, že jsi k nám dorazil. No, já vám moc děkuji za pozvání. My ti přejeme hodně zdaru v téhle sezóně. Ať překonáš rekord. Máš víc jak 100 nových žáků na 100 000 obyvatel v tom vašem kraji. Koukám, že už jsme všichni tím covidem tak strašně zbytli, že přepočítáme všechno na 100 000 obyvatel, aby to nějakým stylem No a já jsem koukal, že v neděli má pršet.
Takže budeme muset ještě vymyslet, jestli si to dáme teda za deště, jestli vymyslíme nějaký... To budeme řešit operativně. Ale musíme něco společně spáchat na té motorce, protože bude mega licious. Určitě něco vymyslíme. Měj se krásně, šťastnou cestu domů. No, děkuji. Zase. Brzy, na viděnou, naslyšenou. Ahoj. Čau. A všem posluchačům ahoj.